Cesta s elektromobilem k moři, do Chorvatska. Pro mnohé naprostá šílenost. Téměř 1000 kilometrů s naloženým autem, 3 lidmi, permanentně puštěnou lednicí v zavazadelníku a pochopitelně zapnutou klimatizací. Elektromobil po ujetí pár set kilometrů překvapuje. Dojezd k nabíjecím stanicím se nemění a zůstává konstantní podle palubního počítače. A teď pojďme vyvrátit mýty, které kolem elektroaut kolují nejčastěji. Cestou do Chorvatska jsem dobíjel asi 7x. Není to pravda. Stačí jen dodržovat předpisy a v autě využít například adaptivní tempomat. Spotřeba energie se stabilizuje. Elektroauto při šetrné jízdě dost často rekuperuje, což významně šetří energii. My jsme během jízdy nabíjeli v Rakousku, Slovinsku a pak už jen na chorvatské dálnici. Kde budu dobíjet? Čerpacích stanic na rozdíl od nabíječek je plno. Dobíjecích stanic v chorvatském letovisku je až mnoho. Prakticky každé letovisko má své dobíjecí stanice. To samé je i na dálnicích. Nemusíte mít tak strach z dlouhých cest. Na dálnici co druhá pumpa, tak to je dobíjecí stanice. To samé platí i pro Rakousko. Jediné, kde je to slabší, tak je ve Slovinsku, konkrétně v Mariboru. Většinou slovenské dobíječky nabízejí maximální dobíjecí rychlost 50 kW. Nabíjení baterie, to trvá věčnost. Ani to není pravda. Na rychlo nabíječkách, kterých je nejen u nás, ale i v zahraničí dostatek, je auto připraveno k jízdě do 30 minut. Během dobíjení se také zabavila celá posádka vozu, a to hraním her. Elektromobil dokáže plně nahradit rodinný vůz, jen nejezdí na naftu ani benzín. Tichá jízda přináší úplně jiný pohled na řízení automobilu.